Čauko mňa okena zdravili. Zdravia vás Ira Nep. A vítá vás u Resident Evil Zero. Takže teď sa fakticky vrátime ke kořenom. A nezačalo to ve Spencerové sídle, ale ve vlaku společnosti Umbrella, kde se prostě převážely ty, kde prostě cestovali ty příslušenci od ty Umbrella a celkově takhle. A nějak se tam prostě něco stalo, nějaká nehoda. A to je tím pádem vlastně, ježi, co to zase melu, proč tam strkám to do, a do prkínka vybíjí se mi baterka. Netušila jsem, jak na tom jsem. A teď už jsme v běhu, takže to nemůžeme nechat bejt. Je to prostě první mise Bravo týmu. A oni vlastně zjistí, že je tam nějaký zločinec a že si budou myslet, že prostě zabil ty vojáky, ale kdeže se je to úplně jinak, jak už dávno víme. Resident Evil Zero. A je tady jenom něco tento. Jo, byli kouvan, jak si pamatuju. A to jsem na to ještě ani nestačila kouknout. Radši roztaženej. Ano, ano, a jedem. Možná mi na to ani nevystačí ta půl hodina, ale aspoň něco zkusím uhnat. Říkám, aspoň podělaných 15 minut. Raccoon City. A solitary island far off in the sea. Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City. Sheena Island. There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom? And how was the T-virus created? We must delve deeper into the events which transpired se podívat hluboko do začátku. Jo, před incidentem v panství. Jasně, jako se začalo zde. 23. června 1999 les Raccoon, asi 2017, už jsem to nestihla. Říkám, idylka, večeřička, šampanský, že ano. Jo, jak to celý všechno začalo? A už je tady ten blbec s těma pijelicema. Takže to začíná vlastně, že ty pijelice je prostě napadly. Už to následně vidíme. Jo, James Marcus, konečně jsem to našla. Já jsem si říkal, kdo to je. Všechno hlavně jsem vlastně tak řekla, takže teďko se pokusím spíš jenom udělat menší překlad. Většinou jdu to ani moc kecat nebudu. O dvě hodiny později, jasně. U Raccoonského lesa. Jo, začalo to jako běžný vyšetřování vražd u Raccoon City, jasně. Jo, nic v našem tréninku nás nemohlo připravit na to, co nás čeká. A ne, můžu si tak říkat to, jo, prostě, prostě vypadá jako, že to nevím. Co se to děje? No co zase, asi, nouzový přistání, ne? A zase opět říkám, že toto je opět zase torrent a vidíte, jak to běží plynule. Úplně cajk? Úplně jako originál. Captain, look! No, takže tu jsou ty vojáci, to převážají to vylokovaná. Ale... What happened? On mě nezavražil, jak si myslíte. Tu zase tak nějaký dím, tu ten slis nezasilám. Jo, ale on ho nevidí, tu zase vidíme jenom my. Court order for transportation. Prisoner Billy Cohen, ex-lieutenant, 26 years old.
Jaká ironie, že jí má být 18. Já bych jí když se to nedá dodržuje, že by se otočila, to by hekla konec. Madam, tady nemáme 155 centiáků, já jsem 69, takže si sedíte na skavě vyspat, si možná 5 centiákama a pobyžen takzvaný panenky, protože má já říct ruský, nevím, proč by to zase tak napadlo, asi bábušky či co. A já říkám, to chce hajky, kdy to chce takzvaný nakopat prdel zombíku. Tady jsem se nějak rozvohnila, ne? Tak. Koukají laskavě na ní ten vlák a jdeme na věc. A říkám, opět zase nevýhoda, nevím, kdy mě ta baterka vykopne. No to je přesně tak, že když dlouho nenatáčíte takovýmhle způsobem, tak vůbec nevíte, jak je ta baterka nabitá nebo ne. No ano, měl jsem si to preventivně nabít, ale říkám, kdo na to myslí. Já právě na to evidentně nemyslela. Jo, dveře se zavře, jasně, není se zase zpět. Tady zase. Vždycky je tak easy vlíz dovnitř. Ježi, já musím... Jo, to je teďka zase opět hrozně nepohodlná pozice, nebudu kecat, jsem tady natažená jak... No, jak vyvrženej vorvaj. Ježi, jak pa se to... Aha, tak musím kliknout. Ale je to trošku jiný, než jsem zvyklá. A v tomto druhém ovládání by to bylo ještě blbější. Možná jsem si měla zapojit DualShock od PlayStationu, bylo by to lepší, ale... Prosím, identifikujte se. Je tam někdo, jakože víceméně jo, ale spíš ne. Jo, já bych měl při tom vražený výraz jako bejk, no jak pa jinak. Když jsem taky ve znamení bejk, jak pa jinak. A ono si tady čumí jako prostě výrazem tý porcelánový panenky, nebo co jako... Je! No, easy. Tady je to na začátku fakt jako samá animačka. Co se to stalo? Myslel jsem, že jsou mrtví. Jo, nic není mrtvý, jak se zdá. Protože věci, které jsou mrtvé, nezůstávají dlouho pohřbeny. Ještě, že je to remake té původní verze. Proto už za prvý nejde vůbec stáhnout ani torrent, prostě vůbec nic. A navíc ještě taky je jasný, že takhle v tuté verzi to vypadá líp, nebudeme kecat. Říkám, když se podívejte na to, jak to vypadalo na té původní verzi v roce 2000 na tom GameCube. Říkám, rukám si teďko nejsem jistý, ale vím, že to byl GameCube, to je jasný. Dvakrát populární konzole to teda nebyla. No, seber to, to se hrozně tak pitomě sbírá. Říkám, teď je mi zase opět jedno, jak budu mít zaplněný inventář nebo ne, protože zase. Nehraju to celý, tak to ani nebudu potřebovat. A myslím si, že taky ani nebudu potřebovat nějaký pásky. Protože na co si to jako ukládat, když v tom nehodláte pokračovat přece, ne? To mi přijde taky jako zbytečný teďko v tuto případě. Teďko vím aspoň, že nechcípnu, teď jako fakt mám jistotu. Mohl se tady ani tak jako na začátku, v té první půl hodině, kterou jsem jako původně myslel, že stihnu, moc neděje, nebudeme kecat. A ono je to tady jako vymyšlené, že byste to prostě měli hrát jako multiplayer, až narazíte na blokovaná. Jako plán to byl sice hezký, ale ono je to celkem pak dost nepraktický, to musíte přepínat a nemůžete chodit zároveň. No a nazdar. A uvidíme se zase příště. A ne, kecám, tak jsem to nemyslela. Co se děje? No, dobrý.
Je takový, co to? A, máme ho za zadkem. A pak, co pak, panenko? Billy. Lieutenant Cohen. So, you seem to know. Tak to vypadá, že mě znáš. Fantasizing about me, have you? Něco tě na mě fascinuje, nebo co? Jasně, byl z... Neříkej, proto to jsem to jasně, já už to nemůžu bez toho jinak překládat. Vidím, jsi se Stars. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around, so I'm afraid our little chat time is over. Co? Náš malý pokec. Počkej, jsi pod... Jsi začen. Ne, díky, panenko. Panenko. To je jako, co pak, panenko? Mohla bych tě zastřelit, to víš. Jo, ty s tím svým dubbingem desetiletý holky, nebo co to jako je. Edward, you all right? What happened? Worse than... Horší než... Nemůžeme. Musíš být opatrná, Rebecco. Ten les je plný zombie. A příšer. Zombie a příšer. Jako to zda nemůže být pravda. Chceš vidět důkaz? Tak ten máš hafana. Ha. Je, já mám dvě šipky. No tak dělej. Ty bláho. Dělej drámu z kraviny. Aha, tady to je stopa ulice. Tam dál nemůžu, tam musím jít dopředu vlaku. Zase opět mám ten stejný problém jako v Resident Evil 4. Teď taky opět zase nevím, jak běhat. Ale snad to ještě něco vydindám. A mě dneska to, ty praxe zabijou tu ten týden. Ty mazance, podívej, všechno to trvá strašně dlouho. Je, kam to míříš? Úplně někam do prčic. Je! Ty hlavně buď ty boží lásky a nechcípni mi. Je! Jak se to tady dělá? Ty, já musím někam na bezpečnější místo, tady to fakt nejdobrý. Co zas? Rebecco, slyšíš mě? Co je Enrico? Jaká je pozice, spojení? Enrico, hello, slyšíš mě? Prosím, odpověz. Teď poslouchej. Ne to vůbec. Co ten muž zabil 23 lidí? Ještě ten nejhaj vlastně úplně. To se nedá poslouchat. A tady divné s hlasem jako chlap a ona říká, no, prostě porcelán. Enrico! Captain! Hello? Hello! Jaká ironie. Rebecca je židovský jméno a ona přitom má ty oči tak daleko od sebe a má hlavu jak ruska, tak co furt s tím? Tak jo, to jim můžou potom klidně zabít, ne? Vlastně je to tak brzo asi dopadne. No, to není Putinka. Pryč. Jasně, že to chci dát pryč. Dobrý, nebudu to sem tahat. Ale to opět zubí už si televize.
Člověk na to ani koukat nechce, rozchodí na internet, je to tam toho všude, všude, furt. Nemusím mi říkat co, někdo tady není blbej. Why don't we cooperate? Proč nemůžeme spolupracovat s tebou? Listen, little girl, poslouchej, holčičko, jestli jsi si nevšimla. Jsme tu uvězen, jasně. A já jsem ten, kdo tě můžel tu dostat. You expect me to trust you, a wanted felon? I don't need your help. Já nepotřebuji tvůj pomoc. Jo, ty to chceš. Neříkej mi, holčičko. Co, dobře, se začnou udělám to sama. Pro vás strážu, prostě, a jo, to víš, že jo. Nemá to ani 1,60 m, bůh, jestli 1,55 m, taky si už tím teďko nejsem jistá. Jo, proč se nepodíváš sama? Tak. No tak hold nic, tak se tady hold budeme belhat. Protože já naprosto fakt nevím, který to je tlačítko. Tak pak nic. No co, ty to nějak, říkám, snad to vydržím, ne? Já chci ty náboje. Sakra. Vlastně na to musím kliknout na to. Mě přijde úplně hrozně pitomý. Sbírat myší, pokud to tady nemá, to jako v asilovi funku, že jste to fakt jako na to aspoň klikli a tam bylo sebrat předměta na zdar. A ne takhle pitomně. I když i předtím bylo v Resident Evil něco, co umělo simulovat lidskou tkáň. Teď to na sebe uvidíte. Vypadá to jako nějaký chlap, jenže on to není ani zombie, ani normální člověk. Oni jsou to pozor, pijavice. A oni uměli simulovat i ten kabát, všechno prostě. Taky šikovný nápad, proč ne? No a teď začí jakože jít někam do prčic, není tam bude animačka, tak sopa o to. No, teď to říkám, ne. Kdyby si byla větší, možná by ty pijavice na tebe nevezly tak rychle. I když si myslím, že v tuto chvíli je to úplně jedno, to máte si jako s piraňama. No, když jsme... Kdyby to říkal, že to tady jen, tak by si se ho nepřežil. Kdyby tady nebyl, tak by si mohla být plně mrtvá už za chvíli. Ne. Tak co řekneš teď, tak jestli byla chytrá až na půdu vždycky. Co to? Markus. Zítroj become human, ale kdeže? To bylo dávno ještě předtím. A navíc to není Markus, ale James Markus, no. Nebo Markus Fex, zase čtyři, to je všude samý Markus, fakt. Co to? Vlak se rozjel, taky další záhada. No, teď ten vlak ještě jede. Tak kam to jedeme? Jo, to tam nebylo. Nebylo něco. Co, je ti to jasný? Teď musíme spolupracovat. All right, but you just remember, I will shoot you if you try anything. Pamatuji si. Fine. Now take. Já tě zastřelím, jestli zkusíš něco vtipnýho. To ne, ona to nemá dostatek kozy, jak se říká. No teda koule, no. No to už vůbec ne. Najednou si poproti ní připadám hrozně saře. A to je mi 18 zatím ještě taky. Ale říkám, to prostě nejde srovnat ani za boha. No jo, já už ve 12 vypadal starší. A je, přepínání charakterů. Sice já vůbec nevím, čím se to přepíná.
Já bych radši solovku, protože jsem tady jenom já. Jo, nějaký může něco druhý, ne, jasně, chápu. Tak, teďko hraju za Kópa. Jo, pořád za něj, jenomže já chci hrát za Billyho. Teď jsem něco zmáčkla, to je mapa, tak to ne. To nechceme. I'll go. Okay. No. Aspoň si můžu použít ten spray. No. Takže jo. Change. Tak a je to. Teďko bychom měli hrát v cajku, zabili ho. Jo, dobrý. A když to hraju na solo, tak se mi hejbe jenom. No, tak bezva. To jsem potřeboval vědět, jestli to fachá tak, jak má. A pak jako ty dva hráče pro posud potřebujete. Tady to sice není jako vás, že vám ta Ellie fakt jako pojď, že se běhla sama. Tady musíte ovládat oba. Tak je to jako lepší někdy v tom multiplayeru. Ale jako říkám, že se bez toho druhého hráče neobejdete. Jako příklad. To jsem říkal zrovna vás, a i by byla v prčicí, kdyby jí tam Joel nedal tu popelnici. A kdyby jí nevysadil, prostě nikam by se nehnula sama. Já když jsem nevěděla, jak to mám udělat na solo, tak prostě mi tam mezi oba, to bylo taky šílené. No, a jdi. A propadni se. Jasně, kabel, elektrický kabel byl odpojený. To může přesně říkat to jasně? No a zatím tak za ně ujišťuju. Ha, to je zase tohle. Zase pijavice. Aha. Tak se zdá, že snimovali ten kabel nebo něco. Já nechci, já chci kytku. To jako, ten čmelák ke mně projevil nezdravou náklonost. A pak já nechci kytky, sám jsem kytka. Nejivte se to jenom. Jak zavadím o tu myš přitom. Tam jste se když tak nedivit, co to tady pípá. Je tady tohle. A pojď, a pojď. Sakra. Ten se fakt dementní celý tuto. Tak, navál a druhý navál. Jo, bezva, bezva. Jít od vlaku. No, a my ho musíme poslat někam Rebece. Ještě se beru tu ten krám a pak dělám výměnu. Neříkej to jasně furt. No asi jo no. A teď si tam dám pěkně ty klíče. Co tam je? Jo, zmáčnou znovu. Teď nám to vodilo někam do kytek.
Teď jsem si právě přepla na Rebeku, jsem se jdu někam dolů, kde je prostě ten výtah a seberu si ty klíče. Jo, týmová práce. A to bych řekla, že to bude asi taky jediné, co ještě stihnu. Baterka naštěstí krásně vydržela. Přece jenom do konce té půl hodiny, to jsem si teda nemyslela. Oho. No tak jdi sebou. Ale s nějakým takovým sekáním, nebo že to nepůjde někdy úplně plynule, to se někdy u těch torrentů stává. Že to prostě není originální hra, že je to prostě, někdo si to prostě koupil, skopíroval ty filey, uploadoval to na internet a pak si to kdokoliv mohl takhle v pohodě se sáhnout zadara. Říkám hlavně zadara, to je na tom úplně to nejvíc. Žádný prchy ani za boha. A když se pak člověk koukne, kolik to normálně stojí, tak to bylo divné, jak to byla pepka prostě. To jako já bych to odhadoval cirka, no což teda takhle rozhodně nebude, na půl druhého milionu, prej no milion, a pak ježišmarja, takových peněz, nebo by asi vzali. A pak Kališová, kam to zase lezete? A já vím, že jsem tu ještě zapomněla na jen schody. Teď to zvládneme, teď jsem si vylepšila život, teď to už bude v cajku. Ale fakt jsem normálně myslela při prvním průchodu, že to normálně chcípnu. No, to ten první díl chronologický fakt nebyl nic extra.